Dár, jsem Ručika. A dneska jsem vás vzala do našeho depozitáře. Konečně. Na první pohled to jako depozitář nevypadá. Spíš jako strašidelný zámek. A ano. Jinovatka. Vzala jsem si šálu. Už je zima. Tak jsme ve vstupních prostorách. Všude jsou tu nějaký klece. Spíš to tu vypadá jako vězení pro loutky. Ten barák má 3 patra, tak se asi nachodíme. Pozvidíme si na schody. Nezasínej, jo? Já, co to je? To vypadá, že tady už jsou loutky. Těch loutek tu je, všechny jsou v pytli. A každý pytel má i svoji fotku. No ty seš teda krasavec. Asi to musím zkusit z druhé strany. Nevím, jaký je rozdíl mezi černým a bílým pytlem. Tady jsou mrňousci! Aj, princezna! Aha, takhle to funguje. Loutka 5658. To je teda počet, mnohem větší než v expozici. Kdy lidi uvidějí všechny tyhle loutky? Ahoj, kámoško. A co je tady? Je, maňásek. To je taky kámoš. Čau, brachu. Aha. Tak tady jsme u amatérů. To si myslím, že sem docela patřím. Tady jsou profíci. Naivní divadlo Liberec. To mám ráda. Aha! Kašpárkovej pejsek. Ten se mi líbí. Ahoj, pejsku. Taky mám radost, že tě vidím. Tak co tu máme dál? Divadlo Drak, ULD Praha a divadlo Alfa, to taky znám. Kladno, Lampion. Divadlo Spejbla a Hurvínka. Spejblovi chystáme výstavu, víte to? A teď bych mohla hrát divadlo. Tak, a tady vůbec netuším, co je. Skoro se bojím.
Aha, půda. Ven se nedostanu tudy. Ovce. B. Co je asi v těch krabicích? Přiskřípilo mě to. Pí. Ta krabice skoro vypadá zajímavěji, než to, co je uvnitř. Zkusíme jinou. Já nechci, aby mě to zase přiskříplo. Tady je všechno zabalený. Kam to asi půjde? Bubliny. Víte, co se dá dělat s bublinama? To mě do zábavy. B2, nahoře C2. Tamhle koukám B5. To už je skoro jako na parkovišti. Asi, aby se tady kurátoři neztratili. To je výtah jenom pro loutky. Protože se dá jenom přivolat. Když vlezeme dovnitř, tak se nikam nedostaneme. Kolika si vážím? Ručička se ani nepohla. Tak já už se dneska rozloučím. Slyšíte to? Co to je? Takový pískání. Asi. Myši. A nebo možná plašička na myši. No nic, jdem radši pryč. Tak zdar, příště.